Dobrý večer. Velevážení profesoři, vážení rodiče, milí spolužáci, sourozenci, kamarádi. Možná se teď divíte, proč jsme tady tři. Chceme totiž šetřit váš sluch a proto jsme si pro vás připravili proslov z titulky. Chtěli bychom vás co nejsrdečněji přivítat na maturitním plese třídy 4. B. Děkujeme, že jste přišli a moc bychom si přáli, abyste si dnes tady s námi pořádně užili naši poslední příležitost slavit nadcházející maturitu. Bude to už jenom horší. I přesto bychom chtěli vyjádřit nesmírný obdiv několika výjimečným osobám. V prvé řadě děkujeme našim drahým rodičům za to, že nás vychovali. Za to, že se díky nim z nás stali mladí, krásní, perspektivní lidé. A za to, že nás stále podporují na našem běhu životem. Velký dík patří také profesorkám a profesorům za 4 roky jejich usilovné práce. Bude se nám po vás stýskat. Velký obdiv patří zejména panu třídnímu učiteli Karlu Šimánkovi za jeho výchovu k samostatnosti. A za to, že nás, matematické mizomuzy, už dávno při hodinách nezastřelil. I když to se dneska večer možná taky stane. Vidíme. V neposlední řadě bychom rádi poděkovali všem našim kamarádům za to, že vždy stojí při nás a že nás mají rádi. Na závěr bychom vás chtěli poprosit, abyste nám drželi palce a přáli úspěšný vstup do dospělosti. Děkujeme.